Pavla Fischera znám dlouhá léta. Vím, že je to člověk, který je nejlépe připraven na plnění funkcí hlavy státu. Zná dokonale útroby státu, zná i to, jak to chodí ve velkém světě, zná instituce, osoby a obsazení. Je to skvělý otec rodiny a naprosto spolehlivý člověk. Dávám za něj ruku do ohně.